Prezidentští kandidáti debatovali na Seznamu. O Rusku i Zemanovi. Takový byl nadpis zpráv Seznam.cz v pondělí 13. listopadu. Podle Seznamu je seznam kandidátů, kteří chtějí bojovat o hrad, již konečný. 6 zájemců se sešlo v Seznamu na první prezidentské debatě. Pozvání údajně odmítla jen současná hlava státu Miloš Zeman. Kandidáti na post prezidenta se sešli v debatě na Seznamu. Kdo koho nešetřil a na jakých tématech se rozhodně neshodnou? Odpovíme, právě začínají večerní zprávy. Dívejte se. 6 prezidentských kandidátů se necelé 2 měsíce před volbami sešlo na prezidentské debatě v Seznamu. Debatu ovládl Mirek Topolánek. O čem přesně se mluvilo, to sledovala Michaela Ryšová. Seznam kandidátů, kteří chtějí bojovat o hrad, je již konečný. 6 zájemců se dnes sešlo v Seznamu na první prezidentské debatě. Pozvání odmítla jen současná hlava státu Miloš Zeman. Jedná se, jak by jistě řekl Bureš, o účelovku? Následující den jsme uskutečnili rozhovor s některými dalšími kandidáty, jež Seznam.cz nepozval. Dobrý večer. Já mám na vás pouze jedinou otázku. V pondělí 13. listopadu, tedy včera, vyšlo ve večerních zprávách Seznam.cz informace, cituji, prezidentští kandidáti debatovali na Seznamu po Rusku a Zemanovi. Konec citace. Uvedli, že seznam kandidátů, kterých je 6, je již konečný. Jenže s kým tu potom právě teď hovořím? Jmenujete se Petr Hanik a jste, pokud vím, kandidátem na prezidenta. Tomu tak trochu nerozumím, mám to chápat tak, že již nekandidujete? Samozřejmě kandiduji. Těch 6, co bylo na Seznamu, bylo těch 6, co mají stejný program, a to sice program proti prezidentu Zemanovi, jak se tam všichni tedy shodli. Já se domnívám, že to je zbožné přání mediální scény, ale bohužel musí ještě počítat s Milošem Zemanem, s Jiřím Hinkem a s mojí maličkostí Petrem Hanigem, kteří jsou zcela na druhé straně toho politického spektra. Samozřejmě hned jsem napsal status na Facebook, co to má znamenat, když kandidátů je tedy 9. Ovšem těch 9 je opět mediální záležitost, protože to si média vyzjistila jednotlivým dotazy na jednotlivé kandidáty a tak. Těch kandidátů, v podstatě co já vím, ministerstvo vnitra oznámilo, že jich 19 nebo 20. Mm-hmm. A protože já jsem občas dělal taky volebního zmocněnce, tak vím, že jsou určité mezníky, tedy určité časy, kdy se musí co odevzdávat. Čili se musela odevzdat kandidatura nebo přihlášení ke kandidatuře 7. listopadu do 16 hodin. Dále je jeden termín 24. listopadu, kdy musí ministerstvo vnitra oznámit, kteří kandidáti jsou relevantní. A většinou 10 kalendářních dnů dozadu vyzvou ty kandidáty, kteří nemají úplně všechno v pořádku, aby své nedostatky opravili. Mm-hmm. Čili ta mediální zpráva, že kandidátů je třeba 6, co říká Seznam, nebo 9, co říkají ostatní média, zatím není zcela podložená pravdou. Pravdou to bude, až když třeba někteří kandidáti, kterých je víc do těch 20, neopraví své kandidátní listiny tak, aby byly v souladu se zákonem. A uvěřil si Seznam.cz nějakým způsobem, že kandidujete nebo nekandidujete, nebo máte... To mě rozčilo hlavně to, že oni řekli, že jediný, kdo odmítl, byl Miloš Zeman. Ano. A mě vůbec nevolali. Tak jsem volal do štábu pana Hinka, a tam taky nevolali, nebo prostě ne, vůbec nezjišťovali, tak to je lež, že
že odmítl pouze Zeman. To mě rozčilo a proto jsem napsal ten status na Facebook. Ne, že mě nepozvali. Je to nakonec soukromé médium, může si v podstatě dělat, co chce, i když podle zákona by to tak nemělo být. Ten zákon ale ještě není udělaný. Jako ve volbách do poslanecké sněmovny byly preferovaný pořád jedny a ty samý a potom samozřejmě ten výsledek byl takový, jaký byl. Takže já jsem pouze se ohradil proti tomu, že odmítl pouze Miloš Zeman, protože mě vůbec nikdo neřekl, jestli se mám zúčastnit nebo nemám zúčastnit té debaty. Nikdo mě nepozval, nikdo mě nekontaktoval. Já vám děkuji za odpověď. Hezký děkuji. Dobrý večer, pane Tomane. Mám na vás jednu otázku. V pondělí 13. listopadu, tedy včera, vyšlo ve večerních zprávách Seznam.cz informace, cituji, prezidentští kandidáti debatovali na Seznamu o Rusku a Zemanovi. Konec citace. Uvedli, že seznam kandidátů, kterých je 6, je již konečný. Jenže s kým tu potom právě teď hovořím. Jmenujete se Josef Toman a jste, pokud vidím, kandidátem na prezidenta České republiky. Tomu tak trochu nerozumím. Mám to chápat tak, že již nekandidujete? No tak já bych se k tomu chtěl vyjádřit. Já jsem poslal pod podpisový archipoštou v pondělí, express poštou, poněvadž jsem měl rozbitý auto, jsem to nemohl dovíst a dostali to před 14:00, měli to dostat před 16:00, před 16:00, takže moje podpisy mají. Přitom tvrdí, nejdřív tvrdil, že jich jenom 9, teď tvrdí, že jich jenom 6, takže buď to je chyba, těch udělali nějakou chybu, anebo tady je jasný, že se snaží, že já jsem člověk, kterým nevyhovuje více lidí. Protože já chci udělat něco pro tu republiku, pro tu vlast, pro ten národ. A já teda nevím, jak bych k tomu vyjádřil, ale moje podpisy tam, podpisy, jaké tam mají, takže bych tam měl být alespoň 7. A když teda říkali předtím, že jich má být 9, tak s těma měmi bych měl být 10. No. Takže jinými slovy, informace ze Seznam.cz o 6 kandidátech, jistých a posledních 6 kandidátech, jak jsem to teda já pochopil z toho článku s videem, tak nejsou tady založené na pravdě. Není to založené na pravdě. Tady ten problém je, že tady v té republice na tom světě se všechno zakládá na lži. Tady si musíme podívat, kdo tady tomu světu vládne. Tady vládnou převážně satanisté a ty nám lžou. To je jejich filozofie, to je jejich podstata, jejich jednání je lhát lidem. Ten satan lže, ten ďábel lže. A tady to je boj proti nám, proti našemu národu, proti všem dobrým lidem, proti všemu. A tady bohužel u moci jsou nás satanisté. A těm vadí lidé jako jsem já, kandidáti jako jsem já, nebo možná jako pan Hanek, protože my chceme něco jiného, my chceme něco, co je dobré pro ten národ, pro tu naši vlast a proto tady mají třeba nesmyslné nebo protiústavní zákony, že člověk musí mít 50 tisíc podpisů minimálně platných, přitom vám to můžou podstrčit neplatný, archy s neplatnými podpisy a pak je vytáhnout jakoby a pak říct, že máte vysoké procento neplatných. Takže tady těch mechanismů, který mají, navíc tu mají další věc, že musíte mít 12 nebo 10 těch, 12 poslanců nebo 10 senátorů, což je zase nesmysl, protože to jsou lidi, kteří se dostali k moci nebo do vlády v zmanipulovaných volbách nebo do toho parlamentu. Takže tady normální člověk vůbec nemá možnost jako si vybrat někoho, kdo by chtěl dělat něco pro ten národ, kdo by chtěl dělat něco pro něj. Tady se všechno dělá pro naše kolonizátory, naše vlast byla skolonizovaná a můžeme to taky nazývat protektorátem a hlavním tím kolonizátorem je Německo. V roce 1943 se sešel Göring
s hlavními průmyslníky německými a řekl jim, že válku na východní frontě prohrávají, že válku prohrají a že musí tu Evropu ovládnout jinak. A momentálně to, co se u nás děje, to už bylo plánováno za Hitlera. V roce 1943 se ten Göring sešel s těmi průmyslníky, to je zdokumentováno, a v roce 1944 už byly plány na Evropskou unii. Tak oni jsou už netají ani dokumenty, které dávají na české televizi, většinou teda v noci, kde třeba se hovoří o tom, že Německo bylo financováno bankami Spojených států. To už dají normálně do televize. Když jsme o tom mluvili před 5-10 lety, tak jsme byli konspirační teoretici. Dnes už to tak nějak jako schovávají. Ono už se rozkrývají i informace o 11. září, že to bylo tak trochu jinak. Třeba termit a podobně. Ale to už je zase na jiné téma. Mně v podstatě šlo jenom o to si ověřit, k této vlastně zprávě, která byla vedena včera na Seznamu, jak to je. To znamená, okamžitě, když jsem viděl tento článek a viděl jsem začátek toho videa, tak nemohl jsem udělat nic jiného, než zvednout telefon a zavolat přece dalším prezidentským kandidátům, o kterých vím, že kandidují a není mi známo, že by nekandidovali. Takže já jsem tu od toho, aby dělal takovou tu protiváhu tomu, nevím, jestli to můžu nazvat mainstreamem nebo takovým těm médiím, abych uvedl věci na pravou míru, nejlépe přímo u zdroje, to znamená u vás, u pana Henninga, eventuálně u dalších kandidátů na prezidenta České republiky, pokud se mi podaří se s nimi spojit nebo se k tomu dostaneme. Ale myslím si, že takhle ty dva kandidáti takhle krátce za sebou, rychlé vyjádření do 24 hodin v úvozovkách, dal by se říct, takže si myslím, že stačí. Teď je na divácích, aby sami posoudili, do jaké míry, jaká média, jakým budou věřit a aby viděli, co se tady vlastně děje a přejedna. Takže já vám, pane Tomane, děkuji za odpověď na tuto jednu otázku. Víc jich nemám, protože to nemá smysl, tady v podstatě šlo jen o toto. A mějte se hezky a nashledanou. Jo, děkuji. V lepších časech. Také jste se nechali, stejně jako zprvu my v uvozovkách, napálit, abychom nyní uvedli věci na pravou míru. Ze zprávy Seznamu může být, jak jsme si ověřili, na první pohled zřejmé, že prezidentských kandidátů je 6, respektive 7, ale Miloš Zeman pozvání odmítl. Přičemž tento počet je konečný. Jenže, co když byly věty účelově sestaveny tak, abychom to přesně takto pochopili? Skutečnost je taková, že seznam kandidátů je konečný, ale do seznamu pozvaných jich bylo pouze 6. 6 statečných, které si vybrali, respektive 7. Pozorně si sami znovu přečtěte text a shlédněte pondělní reportáž. V pátek 17. listopadu se na náměstí Jiřího z Poděbrad v Praze uskutečnilo veřejné shromáždění spolku Čest, Svoboda, Respekt. Na shromáždění své proslovy přednesli aktivisté Jiří Černohorský, Petra Anakonda Lhotáková, Martin Zapletal, Zdeněk Chytra a další. Jejich znění zároveň obsahem druhého kanálu České nezávislé televize. Naše republika si prošla za období od roku 1918 několika diktaturami cizích mocností. V roce 1939 diktát Berlína, od roku 1948 diktát Moskvy, v 68. to vypadalo, že se to trošku uvolní, neuvolnilo. A teďkon tady máme nový diktát. Diktát Bruselu. To, co připravují v Bruselu, vám povím ještě v průběhu demonstrace. A já bych nejdřív poprosil Žarka ze spolku Hej občané, aby něco trošku z té historie připomněl, něco dál vám k tomu pověděl. Tak Žarko? Tak já vás všichni zdravím, děkuju. Zdeňkovi, sešli jsme se tady na Vinohradech, já z toho jsem trošku pohnutý, protože cítím určitý dojetí, protože jsme posunuli poprvé tu naši bitvu tam, kde před možná stovkou let patřila a začala, protože jsme na pomezí teda Vinohrad a Žižkova, kde v listy vlastenci byli doma. Dneska je tady doma TOP 09, takže se cítím, jako když se podařilo Američanům, Doolittlovým bombardérům poprvé bombardovat Tokio, nebo sovětský bombardéry poprvé bombardovali Berlín. Jsem rád, že se naše sešlost tady přesunula
z náměstí míru sem. Spousta lidí vás tady vidí nerado, nevím, jestli se na nás přišli kouknout, ale určitě ano. Určitě se to dočtete na těch různých webových stránkách, které nás sledujou. To je jenom takový malý úvod. Děkuji, že jste přišli, není nás tady hodně, ale na začátku a na cizím území nikdy nás nebylo hodně. Takže doufám, že se tady budeme zase doma. No, k historii, no co říct, já, moje rodina je byla vždycky z Vinohrad, říkám, jsme tady i jako rodina někdy od 30. let, takže už je to skoro z těch 100 let. Babička patřila k těm, která vlastně zažila ten 17. listopad 39 na vysokých školách. Hitlera nacisti ukončili její vysokoškolský studium, takže to znám z vyprávění. V srovnání tehdejška, co dělali nacisté tehdy a co dělá vlastně Evropská unie dnes, není až tak těžký. Nacisti ve své zaslepenosti nacionální ideologii, nebo spíš nacistickou ideologii, abych se vyjádřil správně, používali takové tvrdé metody. Bruselská administrativa dneska používá takových jemnějších metod, takže místo, aby školy zavírala, tak nás nechá klidně, aby si naši vysokoškoláci ty školy tady dokončili a pak je prostě přeplatí a nebo je dá lepší podmínky a přiměje nebo je takzvaně motivuje k tomu, aby nepracovali pro jejich vlast, ale pracovali pro zájmy nadnárodních koncernů. Takže zatímco prostě Hitler natvrdo likvidoval, tak Brusel postupuje chytřeji, je třeba mu to uznat, a ten prostě ty naše mozky vykrádá a používá proti nám. Ano. To je k tomu roku 39. Na Vinohradech tady nedaleko na náměstí byla jedna z prvních, nebo takových těch, ne prvních, ale důležitých demonstracích toho listopadu 89, zažil jsem ji, pak jsme zcela normálně v rámci teda SSM ještě šli na 17. listopad 89, takže tehda jsem byl tady shodou okolností student gymnázia Sladkovského, což je nedaleko na Žižkově, takže tu situaci taky znám a vím, co jsme chtěli a co jsme nechtěli. Tehda nás potkávalo spousta 68-níků a včetně našich profesorů a fandilo nám, že budeme pokračovat v tom, co oni začali. My jsme to tak prostě necítili, bylo mi jich svým způsobem líto. Byl jsem vděčný samozřejmě za jejich podporu, ale my jsme chtěli prostě něco jiného, než chtěli v roce 68. To je třeba si přiznat a cítím dneska, co chtějí mladí, takže vím, jak jsem to cítil tehdy já. Co se těch slibů roku, nebo těch očekávání roku 89, nebo těch let, co předcházelo samozřejmě, protože to nebylo jenom těch pár měsíců roku 89, byla spousta. A můžeme si udělat takovou malou inventuru. Co jsme rozhodně nechtěli, byl rozpad Československa. Nikoho z nás nenapadlo, že by došlo k rozpadu na Slovensko a Česko, i když to někdo neslyší rád, nebo Českou republiku, kdo to má radši. To rozhodně nebyl náš záměr, bohužel se to podařilo, navzájem jsme se přesvědčili o tom, že jedni doplácíme na druhé, že jedni vydírají druhé a jedni byli uraženi na ty druhý, takže nakonec jsme se teda alespoň teda v relativním klidu rozešli, což je dobře, na druhou stranu není dobře, že jsme se rozešli. Takže to byl první vítězství těch sil, co jsou proti nám, bylo vlastně rozpad republiky. Následoval vlastně útok na náš stát, aby se náš stát nějak postupně prostě rozplynul. První bylo státní majetek, my jsme to teda vnímali samozřejmě pozitivně, protože jsme říkali, byl takovej trend, že všechno státní je špatný, že stát to neumí a tak dále. Ve jménu tohodle vlastně byl v podstatě stát fatálně oslabený. Ten majetek přešel do soukromých rukou, mysleli jsme, že to bude lepší, Ale někde se to podařilo, ale jsou to spíše výjimky. Většina, dřív nebo později, zase skončila v cizích rukou. Což vlastně bylo, nebo je ještě horší než předtím. Každý stát musí svoji sílu opírat o hospodářskou sílu. Pokud nebudeme mít hospodářskou sílu, nemůžeme mít ani stát.
To je jednoznačný. A z toho se odvíjí to, co dalšího samozřejmě bylo první na ráně. To byla naše armáda a samozřejmě diplomatická síla. Svoje diplomaci jsme předali Bruselu, víceméně za nás rozhoduje Brusel a samozřejmě naše armáda je spíš taková jako proforma armáda, aby poskytovala alibi těm, co ještě tu armádu mají. Takže to je taková jako prostě rychlá inventura. Není možná úplně jako nejveselější a je reálná je na nás, jestli s tím můžeme ještě něco udělat. Za mě asi všechno, děkuju. Tak trendem v naší republice po listopadu 89 se stalo obrovský rozkrádání republiky a státního majetku, jak tu zaznělo. A nejenom rozkrádání, ale i likvidace průmyslu, těžkého, lehkého zemědělství, naše potravinové rezervy, rezervy nafty a dalších věcí v případě krize jsou v zahraničí, převážně v Německu. A máme tady novou kauzu, nový pokus o snad největší podvod a největší zlodějnu vůbec polistopadovou a to je lithium. Lithium na Cínovci. Nevím, jestli o tom víte, ale protože my tím, jak jsme aktivní, tak se pohybujeme i mezi občas zajímavými lidmi. A nedávno se nám podařilo zjistit, že lithium na Cínovci není jediný a není vlastně to nejcennější nebo nejdražší, co se na našem území nalézá pod zemí. My tady máme na Kutnohorsku ještě další ložisko, a to ložisko Wolframu, na který se přišlo před pár lety. Jenomže tomuhle režimu nebo nikomu se prostě nehodí, aby český stát na něm vydělal. A Wolfram je samozřejmě mnohem cennější a dražší než lithium, tak se na tomhle tom ložisku postavili baráky a sídliště, aby se ten Wolfram nemohl vytěžit. Kauzu lithium rozhýbal Jirka Vítek z Patriotu, díky kterému se vlastně začalo o tomhle tom připravovaném podvodu veřejně hovořit. Jirka Vítek bohužel dneska nepoctí svojí návštěvou a já předávám teď slovo Jirkovi Černohorskému, protože ten vám k tomu řekne trošičku něco víc. Tak dovolte mi, díky Zdenku, dovolte mi nejdřív, abych Jirku Vítka omluvil. Je to tak, že on kandidoval za Rozumné a za Rozumné je jeden kandidát na prezidenta, jmenuje se Jiří Hynek a rozbíhala se tam kampaň, ale protože ty lidé, kteří za ty Rozumní kandidovali, zjistili, že ten úspěch nebyl bůhví jaký, spíš žádný, tak tady pana Jirku Hynka v tom nechali takzvaně vykoupat a Jirka Vítek mě řekl po telefonu, že ho to velice mrzí, že sem nedorazí, že by hrozně rád tady byl, ale že tohohle z toho chlapa v tom nemůže nechat. A já jsem s tím samozřejmě souhlasil, protože bych udělal na jeho místě úplně to samé. Každopádně Jirka Vítek mě poslal takovou menší projev a já ho teda tady zprostředkovaně přečtu. Vážené dámy, přátelé, kamarádi, nejprve bych se velice omluvil, ale dnes nemohu být s vámi z důvodu pracovních povinností, jak jsem řekl. Přátelé, dnes je den, kdy si připomínáme boj o svobodu a připomínáme si sílu našeho národa proti všem formám útlaku. Skutečným symbolem dnešního dne je noc ze 16. na 17. listopadu, kdy došlo k rozsáhlému zatýkání českých studentů nacisty v Praze. V Brně, v Příbrami a následně zaběhlé popravdě devíti představitelů studentských organizací, kteří protestovali proti vraždě Jana Opletala a Václava Sedláčka. Po takzvané sametovém listopadu 89 nastoupil náš národ na cestu, která přinesla
naději žít konečně jako lidé svobodní, hrdí a bez kompromisů. Mnoho z nás si myslelo, že již nezažijeme období cenzury, diktátu a že nás čeká skutečná svoboda. Z listopadových oslav se bohužel postupem let stal svátek pod taktovkou politické mafie, politické korupce, pokrytectví, papalášstva, které chodilo v pěkném obleku a v kravatě zapalovat svíčky na Albertov nebo na Národní třídu. Hrdinství studentů z roku 39 se devalvovalo na pár nudných vět a falešných úsměvů. Je však paradoxem, že tak nějak tiše v pozadí této doby, kdy slovo vlastenectví bylo pomalu zapomenuto a pro mnohé se stalo dokonce vysmívaným slovem, se z bývalých svazáků, svazaček, ambiciózních mladých komunistů před rokem 89 stávali pomaloučku a potichoučku profesoři, rektoři, kteří dnes na školách učí žáky, jak nenávidět národ, stydět se za normálnosti, jakože jste muž, že muž chce milovat ženu, a naučili mnohé se bát říkat, že bílá je bílá a černá je černá. Vysoké školy dnes přinesly mezi naše děti a společnost jed, který se říká politická korektnost nebo pitomosti jako záchody pro obě pohlaví. Červené karty, pan Zeman. A především závažné antidemokratické věci, jako je udávání na sociálních sítích, doslova hon na lidi s opačným názorem, kritiku, ale také státem placené řízené provokace pod názvem Hatefree a nový obchodní segment, kterému se říká neziskový sektor, tedy dotační parazity z velké části nenávidící sebe, svoji rodinu a tedy celý normální svět. To vše se dnes ideologicky rodí na našich vysokých školách. A do toho všeho někteří kandidáti na prezidenta dokonce veřejně zvou do našeho vysokého školství největší ingredienci zla, co má jméno Soros, a jako středoevropskou a jeho středoevropskou univerzitu. Tomuto musíme co nejdříve zabránit. Jan Opletal a mnozí další studenti, které popravil diktátorský režim, byli vlastenci, členové národních stran. A já jsem si jist, že dnes by stáli raději zde, na tomto náměstí, než tam, kde si jejich krev a odvahu přivlastňují ti troskističtí chameleoni. Udržme si, přátelé, především čest, sílu. Patriot Jirka Vítek. Prosím tě, já jsem před minulej týden koukal na nějaký videa, co jsem našel na Facebooku z politické scény, co se teďkon děje na Slovensku, a překvapilo mě, kam až daleko vaše politická garnitura vlastně došla. Tam jsem viděl reportáž, kdy opozičním poslancům jsou otvírány schránky, jsou jim tam vybírány z těch schránek dopisy. Ty dopisy jsou nějakýma těma vašima bezpečnostníma složkama nebo tajnýma službama kontrolovány. A pokud se nehodí těm vašim vládnoucím politikům, tak je skartují a vůbec nedají vědět vlastně,
těm příjemcům, že vůbec nějakou takovou poštu dostali. Tak je, jak to tam vůbec teďkom vypadá, protože to je šílený. Tak tato informace už je starší a nie je dnešná, už je pomaličky ročná. Povedzme si tak, že súboj politických strán, a uhovoríme o tom, že štandardní strán, ktoré sú u nás v parlamente, či sú teda vo vládnej koalícii alebo v opozícii, proste bojujú medzi socialistami a liberálmi, kto nám bude vládnuť. To, že sa dejú takéto veci, že si otvárajú obálky, to je dneska bežné, proste ja si myslím, že tých kauz horších a dôležitejších je tých, ktoré sa dotýkajú priamo ľudí. Nie je to, čo sa dotýka ich vnútorných činností alebo hier medzi sebou. Skôr si musíme povedať úplne niečo iné. A začal by som inak. Zoberme si naše lesy, naše hory, naše rieky, naše jazera, naše bystriny, naša pôda, naša zem, to je všetko naša vlasť. 17. november 89 bol prevrat, ktorý sa len prevratil v tom, že táto naša vlasť sa rozkrada. Česne, rozkradla. Rozkrada a rozkradla. Máme prd. Dnes pôdu získavajú nadnárodné koncerny západných európskych štátov. Dnes majú snahu aj o našu vodu. A zoberme si aj lesy. Dneska Slovensko je lesnaté, alebo bolo, lebo sa rozpredáva a vykľčúváva v prospech nadnárodných koncertov pro západnú Európu. Čomu nám vlastne ten 17. november bol 1989? K slobode našej? Alebo k slobode prístupu zahraničného kapitálu, ktorý rozkradne náš spoločný majetok, naše životné prostredie zničí? Táto zem, česká, slovenská, moravská, slezská, je zem našich predkov. Našich rodičov, našich prarodičov. A má slúžiť našim deťom, vnúčencám a našim budúcim generáciám. Ako im bude slúžiť, keď dnes my dovolíme, aby sa toto všetko rozkradlo? Keď my dovolíme, aby sa byli, ako Jirka povedal, nejakí liberáli, socialisti vo vládach a nezastávajú funkcie, štátne funkcie v prospech ľudí, ako sú napríklad ľudovci, národňari, vlastenci. Musíme začať rozmýšľať, prečo občan, ktorý má srdce pre svoju vlast, pre svoju rodinu, sa naozaj zíde v takomto malom množstve na námestí alebo sa triešti na viacerých námestiach v Prahe. A nebudem hovoriť o Slovensku, kde Slovák dnes nemá ani peniaze na to, aby docestoval z Nitry do Bratislavy na takéto zhromaždenie. Ľudia naozaj majú problémy veľmi veľké, lebo majú problém dnes uživiť svoje rodiny. A pamätáme si, a ja osobne si to veľmi pamätám, lebo som sa zúčastnil tak 16. novembra v Bratislave ako študent prvého pochodu, čomu nasledoval 17. november 1989, boj za slobodu. Tú slobodu sme mali kľúče, kde sme štrngali vlastnými kľúčami od bytov, ktoré sme vtedy síce nemali vo vlastníctve, ale mali štát a ten štát bol náš. Ale dnes, keď sa pozriem okolo seba, tak tie kľúče takto vypadli ľuďom z rúk von. Je dneska mnoho bezdomovcov. Hovoríme im asociáli. Nie sú to asociáli. Sú to ľudia, na ktorých my nemyslíme. A hlavne naša politika a vlády zabúdajú na to, odkiaľ zišli. A opačne sa čudujem vám tu doma Čechom, ako si môžete zvoliť slovenského eštebáka. Áno, slovenského eštebáka zase do vlády pana Babiša. Hanbím sa za Babiša ako Slovák. Tak nechápem ľudí, ako si môžu voliť takýchto ľudí,
Já nechápem na Slovensku, ako si my můžeme volit zase takých socialistov, jako je Fico. Nevím si představit, jak můžeme volit liberálov, kteří chcú LGBT, kteří chcú NVO, kteří potláčají absolutně základ principu rodiny. My chceme rodinu. Nechcem brát teda další baterku len pre seba. Samozřejmě, že jedno důležité je verný sebe a svorně napřed. Povedal jsem to tu aj minulý rok. Ľudia, mali by ste sa držať za ruky a tak ukázať, že jsme svorní a budeme bojovať za vlastnú vlast a pôjdeme tak napred, aby naše generácie nemuseli zažívať to, čo zažívame my dnes a aby naozaj pôda, voda, lesy patrili našim generáciám a našim deťom, aby naozaj mohli byť hrdí na nás a nie hrdí na tých, ktorí dneska tu vládnu a to rozpredávajú. Ďakujem vám pekne. Tak, přátelé, jsme na náměstí, které se jmenuje Jiří z Poděbrad. Jiří z Kunštátu z Poděbrad byl od roku 1458 po zvolení českou šlechtou až do smrti roku 1471 český král. Stal se jediným českým panovníkem, který nepocházel z panovnické dynastie, ale z panského stavu domácí šlechty, po něm vládli již pouze králové cizích dynastií. To jen tak na úvod, aby jsme věděli, proč kdo Jiří z Poděbrad. Přátelé, naše historie. Každý, jak jsme se někdy narodili, prožívali svoje dětství, mládí, dospívali jsme. Převážně, jak tady vás vidím, máme takovou výhodu oproti mladé generaci. A ta výhoda zní srovnání. Srovnání té doby, která se předhazuje jako naprosto šílená, otřesná, komunistická, socialistická. A spousta lidí vidí, že ne všechno bylo naprosto špatné. Máme totiž to srovnání. Jak jsem četl od Jirky Vítka, spousta lidí toho 89. toho listopadu na tom Václaváku si opravdu myslela, že vstupujeme do nové, lepší, krásné, svobodné éry. Nebyla to pravda. Bohužel. Lidé tomu věřili. Byli přesvědčeni v to, že na to náměstí jdou, vytahujou ty klíče a cinkají zvonečkama, rolničkama, klíčema odbytu z toho pravého vlasteneckého důvodu, že tato zem potřebuje právě vlastence, svobodu a demokracii. Bohužel, dnes vidíme, co se od 89. roku stalo a za co vlastně jsme vyměnili dnešní rádoby svobodný život. Dnes cenzura je mnohem horší, než byla tehda. Proč? Protože máme kromě jiného tu fantastickou věc jako mobile, jako různé počítače, tablety a jsme sledováni na každém kroku. Tahle technologie někomu hraje do kapes a nejsme to my, i když si to myslíme. Dnes slovo demokracie pro mě znamená naopak útlak, nedemokratický režim a když si vezmu, do jakého spolku patříme, což je Evropská unie, tak jsme přímo ve fašistickém diktátu. Jo, to je pravda.
Pro mě je naprosto nepřípustné, aby o naší zemi rozhodoval někdo, kdo má větší počet obyvatel. Tak má větší právo. Německo, Francie. Tyto dva státy si tam dělají, si z toho udělali svůj vlastní spolek, svoji vlastní výdělečnou činnost. Protože tady, kde si někdo tvrdí, že my prosperujeme díky tomu, že jsme v Evropské unii, tak já tvrdím, že lže. Můžeme se podívat na jakoukoliv lidskou činnost, jakýkoliv obor. Vezmeme si naše zemědělství. Kde bylo zemědělství, dejme tomu ještě v 90. letech. Co jsme viděli na polích. Různé plodiny. Byli jsme soběstační. Nepotřebovali jsme dovážet. Naopak, vyváželi jsme. Dneska, kam se podíváte, Babišovo, řepka, sama všude ten žlutej hnus, doslova do písmene. Ničí to půdu, otravuje to vodu a není to ničím prospěšné. Rozhodně ne třeba v automobilovém průmyslu, z čeho on má neskutečný prachy. Na řepku Evropská unie zrušila dotace. Co udělal pan Babiš a tato vláda? Dotace odsouhlasila si z našeho státního rozpočtu. Další zlodějna. Bez problému. Můžeme pokračovat dál. Školství. Za socialismu bylo nastaveno základní školy, střední školy, učiliště. Učiliště dělali, měli zedníky, tesaře, instalatéry. Ty měli zaručenou praxi, byly závody, kterých těch lidé mohli pracovat. Dneska? Zkuste se zeptat na českého zedníka, českého tesaře, českého instalatéra. Zkuste tyhle z těch profese dneska se poptat, jakém počtu se učí. Školství? Gender? Kompromisy typu nebudeme v metru nazývat dámy a pánové, ale cestující, aby jsme neurazili náhodou nějaké to jiné pohlaví. Já nevím teda, jaké další. Tak, já jsem chtěl poprosit Zdenka, přesně tak. Představte si, že Evropská unie specifikovala 63 různých pohlaví. Já nechápu absolutně 63, já dám dvě. Já dám dvě. A ty dvě jsou jasně dané. Je to muž a žena. A to další, co se z toho vyvíjí, ano, příroda se občas splete. Protože máme tady lesbičky a máme tady homosexuály. Mají právo na život? Samozřejmě, že mají právo na život. Bere jim ho někdo? V dnešní době? Ne. Mají stejná práva, jako máme my. Můžou se volně pohybovat, můžou volně nakupovat, nikdo je neperzekuje, netrestá, můžou být v práci, můžou být ve školství, můžou být kdekoliv, v politice, kdekoliv. Ale co se tady děje? My je nějakým způsobem otlačujeme, protože oni se dožadují nějakých zvláštních práv. Evropská unie, Berlín, společné záchody? Aby náhodou on si rozmyslel, jestli si teda sedne nebo bude stát? Jako nezlobte se na mě, to, co vymýšlí Evropská unie, je taková zvrácenost, celý ten gender, že to je neuvěřitelný. Oni chcou porovnávat, srovnávat a dávat na stejnou úroveň žena, muž, jak pro Boha. Co pak neví, jaký je rozdíl mezi penisem a vagínou? Oni to nechápou? Jestliže se narodí chlapec, co má mezi nohama? Výborně, je to jasně stanovené. Je to prostě mužské pohlaví. Narodí se děvčátko, co má mezi nohama? Tu pipinku.
Takže je to jasně stanovené. Je to děvčátko. Jasně, v průběhu dospívání ta příroda něco mohla poplet a máme teda, že teda inklinuje k děvčatům, nebo muž inklinuje k mužům. To se může stát. Já na tom nevidím nic, co by někdo musel buď to ponižovat, anebo povyšovat. Je to nesmysl. Celý školství, jak ho máme nastavený, je prostě dneska jedna veliká odpornost. Můžu k tomu dodat inkluzi a tak dále a tak dále. Takže historie a dnešek máme srovnání. Máme srovnání. A teď, co se děje, odehrává dál v Evropě na tyhle ty další a další problémy. Islamizace Evropy. Jirko, můžu tě na chvilku přerušit? Určitě. Nezlob se. Jirka tady zmínil teďkon problematiku genderu, genderovou politiku, kterou Evropská unie samozřejmě protlačuje. To není žádná novinka, tam ta genderová politika, vlastně oni ji začali prosazovat už v druhé polovině 60. let. Akorát teďkom přišel ten pravý čas, kdy opravdu šlápli na pedál a protlačují to k nám. Jak jsem vám říkal na začátku, tak jsem vám slíbil, že vám povím, co teďkon připravuje Evropská unie. V Evropské unii se teďkon připravuje nový rodinný zákon a ten se týká práva dětí. Já musím mluvit pomalu, protože je to těžký téma, tak abych neřekl blbost, ale kdo zaštiťuje práva dětí? Kdo ty děti vychovává, kdo se o ty děti stará a kdo za ně má teď v současné době zodpovědnost. Přesně tak, jejich rodiče. Evropská unie teďkon schvaluje zákon, nebo zákony, podle kterých v rámci, jak oni to nazývají, práv dítěte, tyhle ty pravomoce, nebo tahle zodpovědnost, přechází z rodičů na stát. Dám vám příklad. 13letý kluk, dítě, nezletilý, si přijde domů a řekne, že se cítí být jako holčička a že chce být přeoperován na holčičku. Samozřejmě teďkon, když se tohleto stane, stát se to může, tak ty rodiče řeknou, no hele, počkej, seš nevyzrálej, seš dítě a to jako brzdi, klid. Podle těchto nových zákonů, pokud ten rodič se takovýmhle způsobem vůči tomu dítěti zachová, tak to dítě si může stěžovat takzvané třetí straně a ta třetí strana může v rámci dalších zákonů zajistit to, aby ty děti byly těm rodičům odebrány, protože je to podle Unie týrání. Takže tohle z toho to připravuje teďkon, to se právě teďkon schvaluje, prosím vás, v Evropském parlamentu. Takže jenom abyste věděli, co nás čeká do budoucna. A samozřejmě ten gender a multikulturalismus, páč to jede samozřejmě paralelně společně, se protlačuje do škol. A právě teďkon, a to je to, co já jsem říkal už dávno před volbami, že jakmile bude po volbách, teďkon myslím v celé Evropě, tak oni šlápnou na plyn a začnou to do nás válcovat na silu. Takže já vracím slovo Jirkovi, jenom tohleto jsem vám chtěl říct. Já Zdenku děkuju a myslím si, že tahle vsuvka, mně se to líbí, proč ne, interaktivní, bez problému. Takže co se týče rodiny, nám se podsouvá, že evropské národy, český národ vymírá. Je pravdou, že v těch minulých letech
se rodili děti něco, byly aj počty, kde se za rok narodilo 160, 170, 180 tisíc dětí. Plus minus je teďka nějaký průměr někde kolem 120, 110 tisíc dětí. Tohle to, jestli někdo považuje teda za to, že vymíráme, tak mě vysvětlete, proč za celou dobu od 89. nepřišel někdo s tím, že je tady tenhle ten problém a že je potřeba řešit. Kde? Přesně tak. Proč někdo z těch chytrých, úžasných, spravedlivých, poctivých a čestných politiků nepřišel s tím, vážení, je potřeba podpořit občany této země, naše rodiny, protože je tady ten a ten problém. Ne? Ono se to nemusí, protože proč? Protože nás někdo chce tvrdit, že nás nahradí. Že nás nahradí ostatní lidé z jiných zemí. Že nás nahradí islám. Muslimové. Pan Bělobrádek kdysi prohlásil, že to naše české ženy pochopí. Už jsem to řekl jednou na jedné demonstraci. Tenhle ten zmetek nazval české ženy vlastně lehkými děvami. To je neuvěřitelné. Je to ksindl, přesně tak. Křesťansko-demokratické straně tohle. Je to vlastizrádce. Herman je vlastizrádce. Punktování se sudeťákama. A tohle my máme ve vládě. Tohle můžete pokračovat jeden vedle druhýho. Pro západní směr, my patříme na západ. My patříme na západ? Proč bychom měli patřit na západ? Já tam nechci být. Ano, zklamá mě východ. Bohužel, diktatura jedna, teďka diktatura druhá. Máme srovnání, tohle je horší. Co se děje? Pošlapávají se naše práva. Nemáme je. Protože naše důstojnost je zašlapávána do těch nejhlubších prehistorických sraček. Doslova do písmene. Protože oni budou poslouchat Brusel, jejich zákony, jejich příkazy, naprosto nesmyslné, které nám nejsou ničím prospěšné. A rodina, naše česká, moravská, slezská rodina je toho důkazem. Protože prý vymíráme. A někdo nás bude chtít nahradit tím, že nám sem dovede ty potřebné, ekonomicky potřebné, ty pracovité, ty úžasné lidi, kteří rozumí té odborné práci. To je vidět v těch státech. Kam se podíváte, tam je to vidět. Oficiálně v Německu 1 800 000 těch potřebných imigrantů. Oficiálně. Jinak se bavíme o část minimálně počtu 3 milionů. Minimálně. Ale z těch oficiálně 1 800 000 1,5% je v pracovním procesu. To jsou opravdu pracanti. 27 000 občanů jiných států je v pracovním procesu v Německu. Opravdu velice prospěšné. A někdo nám chce tvrdit, že u nás budou pracovat. Nezlobte se na mě. Ať jdou do prdele. Není možné, aby jsme nadále k tomuto přihlíželi. Musí přijít něco, co tohle zastaví. Na západě je už obrovský problém. Tam už nezatáhnete jenom ruční brzdu. To je tam tak rozjeté, že bohužel v těchto státech, já se toho velice obávám, že přijde k násilným konfliktům. Bohužel ano. Bohužel si i myslím, že je to záměrem, že toto někdo naschvál vyvolal. My v České republice díky právě tomu pohledu do historie a díky té šílené věci, kterou já teda rozhodně nepovažuji, jak někteří, za osvobození, ale díky tomu uvozovkách, díky, prosím vás, 68.
kdy jsme se nedostali štandopéde na západ, ale zůstali jsme v tom východním bloku. Dneska ještě jsme stále ochráněni před tou naprostou šílenou hrůzou, co je na západě. Díky tomu dlenc tomu máme ještě trošičku času na to, aby jsme se probrali. Aby jsme se podívali na ty příklady, co jsou právě na západě. A pochopili, že není možný čekat na někoho spasitele, že to ve vládě za nás někdo vyřeší. Nevyřeší! Jsou voleni na 4 roky. Jsou neodvolatelní, nepotrestatelní. Trestně právně za nic nezodpovědní a navrch mají imunitu. Jako jeden takový krásný příklad za všechno. Pan ministr zahraniční Kavan. Kdo z vás v práci, jak tady stojíte, můžete chlastat? To mě řekněte. Tak, pan ministr zahraniční, pan Kavan, se legálně vožral v těch její poslanecké sněmovně, nasedl si do svého luxusního autička, který mu všichni platíme, a naboural v té ulici sněmovní asi 10 aut. Škoda, nějaký ten milionek sem tam, on nemusí to platit, proč by to platil? Zaplatili jsme to my, z našich vlastních kapes, protože on má imunitu na tohle. Takže znova, myslíte si, že to za nás někdo vyřeší? Takže kdo to vyřeší? Jedině my to vyřešíme. Kdo to vyřeší? Borovka, kdo to vyřeší? Tak, my to vyřešíme. Musíme to vyřešit. Bez toho to nepůjde. Každý, jak jste tady sám, musíme začít u sebe. Není nás tady mnoho. Ale bohužel, ty, co tam teďka sedí za těma oknama, spí a čumí na ČT1, na tu CIA televizi, protože to s českou, té nezávislou televizi nemá nic společného. Tak jednoho krásného dne tady budou stát s námi. Protože nebude pozdě, věřím, že nebude. Budou muset vít, vzít tu prdel, zvednout z těch gaučů z křesel a vít na ty náměstí. Protože jednoho dne to, co je na západě, nás dožene. Jak to, že ne? Že nedožene, že to tady není? Já říkám, víte co? Vemte si balónek, party balónek, napište si na to Německo a začněte ho nafukovat. A nafukujte, a nafukujte, a nafukujte. Nejdřív vás z toho bude bolet hlava. A věřte tomu, že Němce, Francouze, Angličany, Španěle, Italé, Portugalce, Řeky, už z toho těžce bolí hlava. A na závěr ten balónek praskne. Kam myslíte, že se rozutečou? Přijdou k nám. Budou tady, vezmou za vděk i tu Českou republiku, vezmou za vděk Moravu, vezmou za vděk Čechy, vezmou za vděk Slezsko. Bez problému. Jak tomu tedy zabráníme? Jakým způsobem? Nemáme média. Ty lžou. Každodenně lžou, vysílají nesmysly, když moc dobře, tak polopravdy. Noviny, pan Babiš, Mafra, rádia, Bakala, a tak dále, podnikatelé, kteří jsou závislí, že jo, na tom, co se děje v té vládě, protože to je propletené. Třeba pan Babiš, to je jenom bílej kůň na vyšším postu, na vyšším levelu. Média patří politikům, jsou ovládaný politiky. Takže s médiama nepočítejme. Musíme si to prostě zařídit sami. Jak? Tohle je poslední demonstrace, která se koná ve svátek. V sobotu nebo v neděli. Protože budou muset následovat demonstrace, které budou musí přijít ve všední den. A proč? Aby jsme neřvali před prázdnýma oknama u té Strakovky. Aby o nás věděli, aby nás slyšeli, aby jsme jim dali jasné požadavky, co chce český národ, co chcou Češi, Moravané a Slezané. Že chcou mít svobodu, že chcou mít své práva. Že tohle chceme a že nechceme diktát Evropské unie, že nechceme být v něčem jako teroristické organizaci jménem NATO, která ničí celý svět. Chceme svoji vlastní suverénní zem, hrdou zem, se svými právy a se svými požadavky a pravidly.
Takže z jara přijde první demonstrace. Včas vám řeknu, jaký to bude datum. A po vás všech chci, připravte si 4 dny. 4 dny ze své dovolené. S dovolením, pane. A budeme muset těm politikům ukázat, kdo je tady doma. My jsme tady doma. Žádní cizinci, žádní muslimové, žádná taková kultura, žádný islám. My jsme tady doma. Křesťanství, to je naše víra, která tady byla od začátku. Malý moment. Já to vím, že je nás málo, ale nebojte se. Oni ty lidi to pochopí. Děkuju. Takže bude muset přijít první demonstrace ve všední den, ale nebude to v pondělí, protože v pondělí mají za málo. Oni ještě nemusí být v práci. A nebude to ani v pátek, protože v pátek už tam zase být nemusí. Oni tam jsou prostě mají 2 měsíce prázdnin a tak dále a tak dále. Abych to už dál nenatahoval, takže buď to úterý, středa nebo čtvrtek. A budeme muset dát o sobě sakramentsky znát. Budeme muset vytvořit svoji vlastní delegaci, vytvořit svoje vlastní požadavky a ty tvrdě prosazovat. Ano, přijde 100-200 lidí, ale bude muset přijít víc. A o to se budeme postarat muset my všichni. Budou muset přijít organizační změny v mém spolku, budou muset přijít webovky, budou se muset rozesílat maily a tak dále a tak dále. Bude to muset sílit. Bez toho nemáme šanci. Nejenom my, ale i naše děti. Takže přátelé, tato zem byla naše, je naše a bude naše. Prozatím vám děkuju a zatím se rozloučím. Jeden za všechny, všichni za jednoho. S příchodem migrační krize v Německu se policie potýká s obrovským problémem. A to je omezení jejich práv a pravomocí. Byli to právě policisté, a jsou to právě policisté řadoví, kteří vlastně to schytali, když to řeknu lidově, úplně nejvíce. Protože oni se museli pohybovat v tom, jestli můžou zákonně zakročit nebo nemůžou, jestli je to politicky korektní nebo není. Museli se potýkat s otázkou, kde je hranice rasismu, kde je hranice nějaký intolerance vůči menšinám, cizincům a podobně. Jinak, když jsme tady u těch menšin, prosím vás, nám se pořád tady předhazuje, že my, jako Evropané, jsme většina. Ale není to pravda. Celosvětové měřítku my vlastně ty evropské typy tvoříme nějakých, tuším, 16% jenom obyvatel. Takže přesně tak. Vrací se zpátky k policistům. Teďkon v Berlíně řešej na policejní akademii berlínský skandál, možná jste o tom slyšeli, kdy se jim do řad studentů infiltrovali členové nebo rodinní příslušníci arabských klanů. Těch klanů je v Berlíně 12 a vlastně tyhle rodiny, těch 12 rodin ovládá kompletně celý podsvětí v Berlíně, ví se o tom už desítky let. Tak tito mladí, jejich rodinní příslušníci se tam infiltrovali a jeden profesor napsal otevřený dopis, ve kterém poukázal na to, jak se tito studenti tyhle policejní akademie chovají ke svým německým kolegům. Střílí si z pistole, jak chtějí, ponižují je, nadávají jim a samozřejmě, že jsou snahy tohleto ututlat, ale tím, že to napsal právě tenhle ten profesor, tak se to ututlat nepodařilo. Závažnější skutečnosti se dějou ale v Hamburku. Do Hamburku se v rámci kvót
dostali, protože Německo má svoje vnitřní kvóty na přerozdělování těch takzvaných uprchlíků do těch spolkových zemí, tak do Hamburku se dostali hlavně teda Afričané, Eritrejci, Nigerijci a tak dále. A policie teďkon nejdřív se v novinách objevil počet 5 000, teď dneska jsem narazil na počet 8 000, přímo o tom napsal Hamburger Abendblatt. 8 000 případů kriminální činnosti hamburská policie prostě vzala a odložila a nebude je řešit ani vyšetřovat, ani prošetřovat, protože na to jednoduše nemá peníze a nemá na to lidi. A já bych byl opravdu, ale opravdu velice nerad, kdyby jsme se tady dostali do takové situace, jako právě se dostávají policisté v Německu, kdy ta bezpečnost je vlastně natolik narušená, že ty kriminální činy jsou zakládány a odkládány. Dobrý den. Tak já se jmenuji Petra Lhotáková, jak tady kolega řekl. A 19 let jsem sloužila vlasti jako policistka v uniformě. Dva roky jsem v civilu, ale již 10 let bojuji uvnitř policie za práva řadových příslušníků, protože to, co vy si myslíte, že se děje jen tak, co znáte zvenku, tak uvnitř policie je to daleko horší. Policisté mají pouze povinnosti, ale nemají žádná práva. Zapomíná se na to, že to jsou občané a práva, která jsou deklarována zákonem, se jim vůbec nedostává, protože arogance moci vládne v tomto sboru a tím, že velí nekompetentní management, tak to v tom sboru je opravdu pro ty řadové příslušníky tragédie. Máme demokratický stát, který deklaruje práva a jedním z nich je veřejný dohled nebo dohled nad veřejnou správou. A týká se to například veřejných informací a sdělování veřejných informací. Já v současné době jako obecný zmocněnec zastupuji kolem 70 řadových příslušníků, kteří právě čelí šikaně v bezpečnostních sborech a je to třeba i nerovné zacházení v systému odměňování a bohužel jediný zákon o svobodném přístupu k informacím je zákonem, který mi může jako občanovi a zmocněnci sdělit informace o platu třeba kteréhokoliv vlastně řadového příslušníka i funkcionáře. Problém nastal, když jsem požádala o odměny krajských ředitelů policie po celé republice. Krajů máme 14, takže 14 žádostí. Dopadlo to tak, že jsem na facebookovém profilu označována jako ta, která může za současný stav policie. Za to, že vlastně tady tím, že jsem zveřejnila anonymně dva krajské ředitele, jejich nehorázné odměny, které jsou ve výši ročního platu běžného řadového příslušníka, tak jsem označována za toho, kdo může za propast mezi řadovými příslušníky a funkcionáři. Každý, kdo na Facebooku klikne na jakýkoliv můj příspěvek a požádá o veřejné informace, nedostane je, protože hnedka dostane sežráno, když to tak řeknu, že je můj sympatizant a mohl by ty informace zneužít proti vlastně veřejné sféře, která má být tímto kontrolována. A je to právo, které je deklarováno každému z vás. Takže se dostáváme do situace, že jakmile se zvedne vřava občanů, kteří se budou dotazovat na plat kohokoliv, kdo je placen ze státní sféry, odnesu to já, protože vás navedu. Ale samozřejmě já to ustojím, protože si myslím, že v naší zemi
je potřeba kontrolovat právě tu veřejnou správu, která si v mnoha případech dělá to, co chce, a překrucováním zákona právě obchází a kryje ty své nedostatky a protiprávní jednání. Protože stále v současné době na vysokých policejních pozicích jsou příslušníci STB, plnoslužebních funkcionářů v současné době čelí prošetřování za docela zásadní a úmyslnou trestnou činnost. Takže ti řadoví příslušníci, kteří jsou buzerovaní svými nadřízenými, tak ty nadřízení jsou sami vlastně podezřelí z trestně právní činnosti. Což si myslím, že v současné době naší demokratické zemi nepřípustné. To je vše. Děkuji. Nevím, jestli jste o tom slyšeli, ale určitě ano. Naše skvělá dosluhující vláda, pan Sobotka, Zaorálek a další, teďkon podepsali PESCO, což je takovej zárodek společný evropský armády. Já když jsem dělal měsíc zpátky, nebo měsíc a půl zpátky ve Strakonicích besedu, tak jsem tam pouštěl video, kde v Evropském parlamentu mluvila poslankyně tehdejší za AFD Beatrix von Storch, a ta se ptala, na co společnou evropskou armádu? Pro koho? Proti komu? A hlavně, kdo jí bude ovládat? Proč společnou evropskou armádu, když jsme v NATO? Na co? Samozřejmě obligátní odpověď byla, že potřebujeme obranu proti Rusku. Ano. Víte, kdo je suverén? Suverén je ten, kdo má moc nad médií, kdo má moc nad ozbrojenými složkami, kdo má moc nad bankami. A tyto pravomoci z našeho státu pomalu ale jistě přecházejí na bedra Bruselu, na bedra lidí, který nikdo nezná, který nikdo nevolil, na bedra socialistů, jakým je třeba pan Juncker. V tom Evropském parlamentu, v tom vedení je to vůbec samej socialista. Není to žádný tajemství, můžete se podívat na profily. A pokud se tady v 89. bojovalo za to, aby jsme se socialismu zbavili, tak vám musím bohužel říct, že v tom socialismu jsme opět zpátky. Protože hovořím o armádě, tak tady vítám jednoho z našich posledních hostů, a tím není nikdo jiný, než Martin Zapletal. Vážení přátelé, já vás zdravím. Děkuji. Vážení přátelé, já vás zdravím. Ještě jednou připomenu se, jmenuji se Martin Zapletal. Pro ty z vás, kdo neví, jsem bývalý příslušník armády České republiky, vojenské policie a policie České republiky. Již několik let sleduji tady tuhle situaci, která se v našem státě, v Evropě i ve světě děje. Dnešní významný den tady vyzdvihl Žarko, mluvil, proč jsme se tady sešli. Jirka Černohorský stejně tak měl svůj plamený projev. Petra Lhotáková a další. Já bych se k tomu připojil s pár takovými malými poznatky. Považuji se za občana. Já jsem občan. Vás, kteří jste tady, považuji také za občany. Mnoho z lidí se nemohlo z různých důvodů dostavit. Nicméně, to, co tady vidím, jak řekla Klára Firstová, je nás pár. Nicméně, nemůžeme polevit do budoucna, nemůžeme to dobrovolně a bez boje, ať je ten boj jakýkoliv, každý ať dělá, co může, nemůžeme to bez boje prostě takhle přenechat našim protivníkům, těm, kteří, já tomu říkám, pražská kavárna havloidní povaleči, jak tomu dodávám, povaleči z kaváren do dolů a továren. Stejně tak se tady mluvilo o tom, co se tady s námi děje. Já
většinu tady těchto politiků za posledních 27 let považuji za zrádce a za vlastizrádce. Nikdo mě nebude říkat, že já jsem proruský kolaborant, že já jsem zrádce této vlasti. Já jsem sloužil této vlasti v uniformě téměř 10 let. Mojí povinností je, já mám své srdce, které bije jenom pro tuto vlast, a mojí povinností je za tuto vlast zemřít. Do toho jsem šel v uniformě, nosím tady tyhle ty maskáče, je mi to příjemné, a za tuto vlast zemřu. Mám dceru a nenechám tuto vlast, aby moje dcera žila ve vlasti tak, jak se tady plánuje, jak se upírají lidská práva, to, kam to směřuje, ať je to islám, ať je to všecko, o čem tady už bylo řečeno. Já mám pro vás jednu takovou vzpomínku. Děkuji, Klárko. Náš lid byl v historii mnohokrát poroben. Opět to vypadá, že náš lid, naše vlast, naše země bude zotročená. Já, i kdybych měl stát sám, a já jsem přesvědčen, že stát nebudu, tak já sám za svého života to odmítám dopustit a vždy se proti tomu budu stavět. Děkuji. Párkrát se stalo v historii naší země, párkrát se to stalo, že lid, obyčejný lid, se vzepřel a postavil se u tlaku, který na něm byl páchán. A já vám říkám, máte připravené cepy, sudlice, vidle, tak je mějte v pohotovosti, nikdy nebudete vědět, kde budete potřebovat. A bojujte za tuhletu vlast a postavte se všem, kteří tuto vlast berou do záhuby. Děkuji. Omlouvám se za technické problémy. Pozor na káble tady jenom. Tak ještě ať to vidíte. Cepy, sudlice, vidle, vařeky, cokoliv máte kdo doma. Budete to potřebovat proti vlastizrádcům, proti muslimům, proti islámu a proti všem, kteří nás tady chtějí zotročit. Jsme téměř ve finále, půjde se pochod na Vítkov. Policisté nás poprosili, protože nás není zas až tak mnoho, aby jsme se drželi pokud možno na chodnících. A předtím, než se tam vydáme, tak tu budeme mít ještě poslední proslov, ale před ním poděkování Jirkovi. Dobrý den, přátelé, je na čase, aby jsme poděkovali Jirkovi Černohorskému za to, co pro nás dělá. Jirko, seš tu někde? Jirka Černohorský se hledá. Jirka Černohorský na tribunu. Jirka, Jirka. Jirko, takže my ti děkujeme za to, že jsi vydržel a že to, co pro nás všechno dělá, že tady pro nás seš. Děkujeme! Tak já vám všem moc, hrozně moc děkuju. Opravdu strašně moc si tohohle z toho vážím. Každý člověk, který projeví tady tohle z toho úctu, lásku, přátelství tímto způsobem, to je jediná odměna vlastně, kterou za tohle z toho člověk dostává. Nic jiného. Tohle ale je ta nejkrásnější odměna, kterou se mi kdy může dostat. Děkuju. Hezké dobré odpoledne. Kdo mě neznáte, já se 23 v tom diplomaticko-politickém prostoru učím. A já bych navázal na to, co řekl teď Zdeněk především, to bylo moc hezký. Přece o pravdě se nehlasuje, čili není důležité, kolik nás je. O pravdě se nehlasuje, pravda je nebo není. A monsignor Jiří Reinsberg z Týnského chrámu, kde já jsem ministroval přes 20 let, kdysi za bolševika, tak vždycky říkal, no to úžasná osobnost. I kdyby jeden jediný člověk na světě zůstal, který by řekl, Pán Bůh existuje, je to láska, tak má pravdu i proti všem ostatním parlamentům celé země koule.
A když si vzpomenete na to, jaká rozhodnutí schvalují často tyto takzvané demokratické parlamenty, tak paralelně si vzpomeňme na Malého prince. Já myslím, že všichni tady z Malého prince znají a mnozí z nich ho četli. Když Malý princ cestoval po těch planetách, tak narazil na jednu, kde vládl král. A on se zeptal toho krále: králi, co děláš? A král říkal: já vládnu. A komu? Všem vládnu. A oni tě poslouchají? Samozřejmě, já jsem mocný král. I slunce tě poslouchá. A tady se ten král zarazil a říká velmi modrou větu. No, to záleží na tom, jaký mu dám rozkaz. Když mu přikážu, aby vstávalo na východě a uléhalo na západě, no tak mě poslechne. Ale kdybych mu přicházel opak, tak by mě neposlechlo. Ale to by nebyla jeho chyba. To by byla moje chyba, protože jsem mu dal špatný rozkaz. Čili my musíme jít za pravdou. Za boží pravdou, protože ta nikdy nesklame. A když už jsme u těch citátů, tak jsem si vzpomněl na jeden a ten pochází od, a vy mi řeknete od koho? Bude-li každý z nás křemene, je celý národ z kvádru. Výborně, kdo to řekl? To byl Jan Neruda, výborně, paní kolegyně, výborně, Jan Neruda, to je ta moje profesionální deformace, jak dlouho učím. Ale to je, prosím vás pěkně, přátelé, podstatné říkat mladým lidem. Podstatné říkat to těm, kteří žijí v bludu. A každá minuta, každá hodina, kterou oni prožijí ve lži, jak kdysi před ní varoval Solženicin, Alexandr Solženicin v nádherné eseji Nežít se lží. Každá minuta, kterou tito naši studenti a mladí lidé prožijí ve lži, má hodnotu lidského života. A já jsem kdysi s těmi studenty tu takzvanou revoluci vyráběl na gymnáziu na Petřinách v Praze. A byli jsme nadšeni. A vydrželo nám relativně dlouho to nadšení. Ale pak se věci utvářely jinak. Pak jsme vstoupili do toho prostoru diplomaticko-politického a najednou se ukázalo, že Komenský měl pravdu ve svém labirintu ráji a srdce. Protože ve svém labirintu světa a ráji srdce. Protože tam říká, když si vzpomenete na toho poutníka, který měl ty růžové brýle mámení, když se mu podařilo je posunout, tak najednou viděl, že na vrcholu hory, na vrcholu města, které mělo symbolizovat svět, nesídlí královna moudrost, ale královna marnost. Že za její maskou je schována strouchnivá tvář páchnoucí hnilobou hrobu. A já jsem po svých zkušenostech, jakkoliv Václavu Havlovi přeji věčnou spásu, určitě ano, jako každému jinému, tak moje osobní zkušenost s ním mě nakonec dovedla k velmi trpkému konstatování, že je to symbol největšího lháře a pokrytce, jakého já jsem v životě osobně poznal. A to neříkám, přátelé, s emocí. Ale říkám to proto, že právě naši mladí lidé jsou manipulováni demagogickými bludy České televize, českého rozhlasu, českých takzvaných médií. To není čistá informace, to není pravda. A my musíme jít právě za tou boží pravdou. Jestliže si vzpomenu na včerejší vysílání Máte slovo, kam jsem opět nebyl vpuštěn, přestože jsem se zaregistroval. A když si vzpomenu na to, jak paní nebo neosoudružka Jílková vyprávěla, co si o tom, že všichni, kdo se do tohoto pořadu dostali, tak neměli, nikdo z nich neměl žádný problém a naopak všichni byli v podstatě vyznamenáni prestiží tím, že se stali známými. Já jsem tam včera nebyl, ale díval jsem se na ten pořad. A kdybych tam byl, tak bych musel říct mnoho nehezkých věcí. Ne emocionálně, ale faktograficky. Jak Sašu, Sandrovi Vondrovi, Alexandru Vondrovi, tak především Danielu Hermanovi, kterého znám přes 40 let, protože jsme spolu kdysi ministrovali v budějovickém chrámu Panny Marie.
A to není pomluva, přátelé, ale je třeba, abyste to věděli, aby to věděla mladá generace, že ten člověk, když 28. října loňského roku na Staroměstském náměstí na tribuně slavně zvedal ruce a říkal, především je třeba nejenom rezortu, ale sloužit pravdě a spravedlnosti. Je to těžký pokrytec, přátelé, bohužel. A bohužel je to člověk zákeřný a zlý, ale bohužel svých schopností zneužívá a je třeba na to upozorňovat. Pokud jde o tu takzvanou svobodu slova, tak vám s vámi se rozdělím o jeden skutečně realistický zážitek, který se stal na Staroměstském náměstí v červenci 2015. Stal se člověku, který chodíval na naše demonstrace, dneska ho tu nevidím, jmenuje se Pavel Matějka, mnozí ho znáte. Ano, tak, nevím, kde je Pavel, ale vím, co mi vyprávěl, co se a jiným dalším z nás, co se mu přihodilo v červenci 2015 na Staroměstském náměstí, když sbíral podpisy pod petici za odvolání amerického velvyslance Andrew Shapiro. Andrew Shapiro si dovolil nabádat nebo dokonce radit našemu panu prezidentovi, kam má jezdit a kam nemá jezdit. Chodil v Gay Pride Parade, v těch strašlivých homosexuálních průvodech v první řadě s neosoudružkou Krnáčovou. A tak dále. Zorganizoval v podstatě nákup a vytištění červených karet proti panu prezidentu Zemanovi v roce 2014. A Pavel Matějka vybíral podpisy, aby byl odvolán z funkce velvyslance, protože interferuje, protože se vměšuje do našich vnitřních záležitostí. Představte si, že by náš velvyslanec ve Washingtonu, Petr Gandalovič, šel do Sky News nebo do CNN a tam by začal rozvíjet teorie, no to je ale blbý nápad od toho vašeho prezidenta Obamy cestovat do Havany, co vysílá špatný signály. Čili vracím se zpátky, co se stalo Pavlu v tom červenci. Přišli k němu dva důstojníci BIS v civilním oděvu. Byla u toho i novinářka česká, mladá dívka, o které oni nevěděli, že je novinářka, ta pak napsala článek Gestapácké metody do novin. A oni mu řekli, pane Matějka, kolikže vám je let? 58. A vy byste chtěl dožít život ve vězení? A proč? Protože vy děláte problémy americkému velvyslanectví. My víme, že máte svoje stoupence, svoje podporovatele, ano, přátelé, ale my máme instrukce, tak vám radíme, abyste toho nechal. Protože když ne, tak byste se taky mohl ztratit. A jak bych se mohl ztratit? Mohl byste se jednou ráno probudit v americkém vězení v Polsku. Když já jsem, přátelé, tuto, jako vám, vyprávěl tuhletu epizodu letos, začátkem roku v knihovně Václava Havla, tak se ozval nenávistný jekot. Lžete, agent Putina. Velmi nenávistný jekot. A já jsem na to reagoval velmi jednoduše, měl jsem zapnutý mikrofon jako teď a řekl jsem, podívejte, propravdu se vždycky lidi nejvíc zlobí. A nakonec, když naše, tam se jednalo o evropské kořeny, o evropské hodnoty, byl hostem toho večera Jakub Janda, o kterém asi víte, že je bývalý homosexuální pornoherec, viceprezident takzvaně neziskové organizace evropské hodnoty. Takzvaně. Dobře. Čili já jsem tam tehdy řekl, podívejte, svatý Augustín jednou řekl moudrou větu. Miluj a dělej, co chceš. A spousta lidí to obrací a nejdřív dělej, co chtějí a potom to vysvětlují zpětně tím, že milovali. A já vůbec nechápu, když už jsme u těch kořenů naší identity, židovsko-křesťanské civilizační identity Evropy, a Evropa taková je, nebo není Evropa, nebo padne a bude islámská, tak já nechápu, jak tyto naše hodnoty, z kterých jsme vyrostli, může hájet člověk, jako je tady neosoudruh Jakub Janda, když je to bývalý homosexuální pornoherec. A reakce byla obrovská nenávist. Vy, záchode, vy, prase, ale jinak. A já jsem na to nestačil říct nic jiného, než vidíte, já jsem takový ošklivý záchod a prase a vy jste takový hodný havlista. Demokratický.
Jo, rozumíte, čili to, že jsem se vyjádřil na adresu Václava Havla, není v tom, že bych ho nějakým způsobem emocionálně nenáviděl, vůbec ne. Ale ten člověk tady zasel dračí sedbu. A to je třeba vědět. Protože ty plody sklízíme dneska. A ty plody, mezi ty plody patří taky člověk jménem Soros, nebo Šoroš, který George, vlastním jménem Györgyi Schwarz, je to maďarský žid, který se netajil tím, že zneužíval své pozice v koncentračních táborech proto, aby se sám obohacoval. Hrozným způsobem. A tenhle člověk tady už v 90. letech měl kancelář, přátelé, měl jí naproti Orloji. Když sem přijeli mý přátelé, kdysi v 90. letech z Milána, tak ho šli navštívit. Už musíme končit asi. Čili, prosím vás pěkně, jenom chci říct, že Soros dal 18 miliard dolarů k dispozici neziskovým organizacím, konkrétně vyjmenovaným 226 evropským parlamentářům, čili členům Evropského parlamentu Bruselu, proto, aby mohli dál rozvracet naši Evropu, naše jednotlivé národní státy, protože oni chtějí zničit národní státy a to je Kalergiho teorie, kterou už dobře znáte. A tu financuje Soros. A poslední věc je možná tady nad námi. 7. října tohoto roku jsem byl v Kostlířově. 7. října polský národ, který je věrný svým tradicím a kořenům, z který vyšel, zorganizoval modlitební pochod po hranicích 3,5 tisíc kilometrů polského státu a modlil se růženec. A ten týžden v Kostlířově náš národ, pan kardinál Duka, a to je velmi kvalitní krok, zasvětil Neposkvrněnému srdci Panny Marie. A toto je chrám Nejsvětějšího srdce Ježíšova od Plečnika. Přátelé, tam je naše cesta. Protože jedinou fatální větu, kterou vyslovil Albert Einstein, a kterou mnozí už slyšel, i Jiří slyšel, ale kolikrát musel předešlu, kolikrát musel senátor Cato Major vystoupit v senátu v Římě a říct tamen delenda Cartago est, a přece musí být Cartago zničeno. A pak se ty Římani konečně zvedli, jak říkal Jiří, když jsem přicházel, zvedli svá pozadí a šli to Cartago zničit. A ta naše věta je, to je ta fatální diagnóza Alberta Einsteina. Nikdo ho neoznačil za blázna, přátelé. Lidstvo se buď vrátí k Bohu, nebo se zničí. Tady není třetí cesta. Děkuju, zachraňme se. Jsme u pomníku, který je věnován našim hrdinům, kteří bojovali za to, co dneska máme, za naši zem, za naši vlast, za náš domov. Lidé pro nás víceméně bezejmení. Díval jsem se na nějaké statistiky, první světová válka, padlo v různých těch armádách přes 5 000 našich vlastenců. Ty lidé nasazovali svoje vlastní životy za něco, co toužili po své vlastní vlasti, my tenkrát ju neměli. Že Československo se vytvořilo vlastně až po první světové válce. Za tohle to oni bojovali. Druhá světová válka. Opět jedním slovem hrůza. Tak jako první, tak druhá. Máme svoje hrdiny. A mě strašně, strašně mrzí a jsou naštvaný z toho, že dneska ve školách se zapomíná na tyto lidé. Že se zapomíná na takového, jak byl Ludvík Svoboda, který, jak víte, v Rusku naše první, že jo, prapor, a jak to bylo, z Buzuluku až do Prahy? Tohle to dneska se zapomíná, zapomínají se dějiny. Já jsem třeba dlouho neslyšel o jednom velikým hrdinovi, který se jmenuje Karel Janoušek, který bojoval v první i v druhé světové válce. A byl to jediný Čechoslovák, který byl vyznamenán který dostal hodnost maršála v Anglii u letectva. Tenhle ten člověk bojoval právě za tuhle tu naši vlast,
za náš domov, za naši, prostě za naši zem. Nasazovali životy a ty lidé umírali. A dneska po nich naše vládní garnitura a politici víceméně plivou. Proč? Proč to říkám? Proč si to dovolím tvrdit? Z jednoho prostého důvodu. Protože nás zaprodávají, prodávají naši zem, prodávají je cizákům Bruselu. Prodávají za mrzký peníz cizím zájmům naši zem. Dřív nemohli zem vlastnit cizinci, jenom naši občané. Vláda to zákonem změnila a dnes naši zem můžou vlastnit cizinci. Bavím se o půdě, nebavím se o tom, že si můžete vzpomínat vlastně to, co jsme dřív měli, už jsme o tom mluvili, nechci se opakovat, průmysl, zemědělství, to už dneska nemáme. Ale bavím se o naší rodné zemi, to, že někdo vlastní domy, vlastní továrny, různé objekty. Jo, jasně, za peníze dneska můžete mít úplně všechno. Ale že dopustí, vláda udělá takové zákony, že naši zem může vlastnit někdo jiný, než jenom tento národ, je obrovská zrada. A já proto považuji ve tuhle vládu, která vládne od toho roku 2014, za jednu z nejhorších vlád historie České a federativní a Československé republiky. Je to nejhorší vláda. Sobotka je nejhorší premiér. Vlasti zrádci, jeden vedle druhého. Protože prodávat naši vlastní zem za to, co oni bojovali, za co oni umírali, naši předkové, za naši zem a náš domov, tak oni to rozprodají, nechají rozkrást. Za mrzký peníz. Co by dneska asi takovej právě Svoboda, právě pan maršál Karel Janoušek, co by na tohle asi řekli? Co by řekl i takový generál Syrový? Co by na to asi řekli dneska, kdyby tady byli? Nic, přesně tak. Vzali by zbraně a šli by je doslova do písmene, hádejte co. Já to říct nemůžu. Tak vlastně jsem vždycky trestala. Tak, já jsem teď to chtěl říct, Martin mě to bere z úst. Za vlastizradu, za dob socialistického režimu byl trest nejvyšší, trest smrti. Trest smrti byl tím krátko nohavičníkem zrušen. Proč? Asi se to někomu hodilo do krámu a hodí se to do krámu. Protože dneska, už jsem to tam zmínil, na Jiřího Spodě brat, Bělobrádek, Herman, Tradá, Sudeťáci, přáteličkování. Já to považuji, toto jednání, za vlastizradu. Přesně tak. Tohle, co oni chcou prolomit Benešovy dekrety, to je něco neuvěřitelného, že o tomhle vůbec někdo uvažuje. Jo? Ale chcou to schovávat za to, že jsme vlastně už Evropská unie. Chcou mít jednu zem, jeden obrovský superstát. Mluvil o tom Zdeněk. Chcou mít jedny zákony, jednu policii, jednu armádu. Chcou mít všechny pod kontrolou. Já s tím nesouhlasím a jsem zásadně proti tomu, jak dneska Evropská unie vypadá, jak Evropská unie pokračuje. Chci obnovit náš suverénní český stát. Za to musíme bojovat, protože pokud necháme ty pazdivce, vlastizrádce, zloděje, hoštaplery, podvodníky dokončit jejich plán, tak my to možná doklepeme. Ale naše děti, naši vnuci nemají šanci, nemají budoucnost na svoji zem. Přátelé,
Toto nesmíme dopustit. Těžko loděnci v tím brání. Lehko se říká takhle. Těžko na cvičišti, lehko na bojišti. To je jen toto vždycky platilo, když kluci šli na vojnu. Naše armáda, opět o tom mluvil Zdeněk. Všechny ty kroky, co se staly, kdy se dohodli lidé bez nás, o nás, bez referenda, že rozdělili náš stát, rozdělili Československo, bez toho, aniž by se nás někdo zeptal. Udělali si výjimky v zákonech a podvodně tuto zem rozdělili. Proč? Jenom, aby ji mohli lépe rozkrást. My jsme byli zem, která měla, máme fantastickou polohu. 3/4 našeho území chrání hory. Takže když naše hranice bránilo přes 30 tisíc mužů, tak jsme se mohli cítit bezpečí. Dneska nemáme tyto možnosti, hranice nejsou chráněné, nemáme vlastní armádu. Proč? Všechno se jim to hodilo do krámu. Proto rozdělení Československé republiky, rozdělení Česko, na Českou a Českou federativní republiku a Slovenskou republiku, tenkrát pomlčkou. Proto 93. rok a rozdělení tohoto státu. Proto zrušení armády, branné povinnosti. Tenkrát jsem tak nějak jásal, ale dneska vidím, že to byla veliká chyba. Obrovská. Za prvé dneska mladí mužové, co to je? Mamánci, kteří si hřejou 25-30 letech své zadky u maminek, nejsou schopni o sebe se postarat a tohle všecko někdo měl v plánu. Tohle všechno jsme vyměnili za smutný konzumní život, svoje bezpečí a svoji budoucnost. Je potřeba, jak říkám, obnovit náš stát, naši suverenitu, je potřeba znova zavést povědomí, co to je národní hrdost. Tyhle muži, co jim byl vybudován tento pomník, za to bojovali. A ty, co sedí na Strakově akademii, po nich plivou a šlapou. A já to nechci, aby se tohle opakovalo už. Nikdy v životě. Chci, aby jsme cítili národní hrdost, aby jsme věděli, co to je vlastenectví, aby jsme věděli, že tato země je naše a že je bezpečná pro naše děti a příští generace. Pro mě je veliký, veliký memento. Ty lidé, kteří za nás bojovali. Nikdo z nás, jak jsme tady, si nedovedeme představit válečné hrůzy. Lidé jsou tady, kteří s námi šli jako děti, zažili ty válečné hrůzy. Ale nikdo z nás nezažil to, co to je stát v zákope. Co to je, když nad hlavami lítají granáty. Toto je, když váš kamarád dostane kulku a na místě je mrtvý. Toto nikdo z nás neví, nikdo z nás nezná. A děje se to. Děje se to. A není to daleko. Ukrajina je to evropská země a je rozpolcená. A znova, díky komu? Kdo tohle způsobil? To jsou otázky, na které se chci ptát a chci znát pravdu. Ale nám ta pravda je zamlčována. Protože se to zase někomu hodí. A jak zmínil Martin, Jugoslávie, zase řada občanů z vás, si myslím, že jejich rodiče, nebo vaše prarodiče, my jezdili se do Jugoslávie. I za těch komunistů se tam jezdilo. Ta zem byla krásná. Měli krásnou zem, samostatnou, nádhernou. Co s tím provedli? Co tam udělali? Rozbombardovali, roztřískali. Zabili spoustu nevinných lidí, dětí, žen. A ten náš nejlepší prezident na světě řekl, že humanitární bombardování je v pořádku. Hanba Havlovi! Hanba! Určitě. Takže já, dívejte se, já skončím, protože nemusím, tak předám na chviličku Zdejnečkovi. Tak, já jsem rád, že jsi
jsme sem dorazili, já vás znovu zdravím. Já jenom k tomu Kosovu. Na tom Kosovu je vlastně velice dobře vidět, jakým způsobem probíhá ta islamizace a jak to dopadá, když muslimové dostanou převahu. Protože do Kosova v 70. letech, vlastně tehdy ještě socialistický režim, já říkám záměrně socialistický, protože jak už jsem řekl, dole na náměstí, tak nám vládnou opět socialisti, tak dal kosovským Albáncům, což jsou muslimové, obrovský pravomoci, oni dostali místa v zastupitelstvech, na policii, prostě ve veškeré infrastruktuře a ten režim tehdejší to tam držel vlastně na silu. Jo, tam samozřejmě Srbové, oni se proti tomu dlouho bránili, ale za toho režimu se bránit nemohli. A my tu vlastně dneska v té Evropě zažíváme něco podobného, ne-li stejného. A všichni víme, jak to dopadlo po pádu režimu, když vlastně ty etnika se pustili do sebe a v podstatě, řeknu to ošklivě, ale je to tak, soused podřezával krk sousedovi. A dneska tam žijí oddělený ostnatými dráty a armádou, aby se mezi sebou nepozabíjeli. A to, proč já vlastně takhle proti tomu bojuju a nechci tady tu islamizaci, nechci tady vůbec tenhle ten režim multikulturalistický, genderovský, já nevím, aby jsme tu jednou nedopadli taky tak, aby jsme taky nemuseli žít oddělený s děma ostnatýma drátama. Když se podíváte do Mnichova, tak tam postavili kolem uprchlického centra přímo ve městě 4metrovou zeď. Proč? No protože uprchlíkům, údajně kvůli tomu, aby ty občany, který tam žijou, ty původní, nerušil hluk. Ale my všichni víme, proč to tak je. Další, já teďko nevím, jestli to bylo Lipsko, ale myslím, že to bylo Lipsko, tam už před rokem a půl zhruba, taky tam postavili obrovský, ve prostřed města, obrovský ploty přímo v centru města, kolem parku, kde teda bylo ve prostřed to azylový centrum nějaký. A já nechápu, a samozřejmě s tím nesouhlasím, aby my jsme tu měli otevřený schengenský hranice, aby tady režimem podporovaný neziskovky tahali ty takzvaný nový osídlence a přitom se nám tvořily hranice, ať už právě takový ty zdi nebo ploty, anebo třeba betonový zátarasy, který máme i my tady v Praze, tuším na Staroměstském náměstí jsou, a aby jsme tu potom žili takhle odděleně a museli se jeden druhýmu vyhybat. Tyk to je přece příšerný. Ale oni tady jsou, víte, ona vláda tohleto udělala velice rafinovaně, protože, jestli si vzpomenete na toho Afgánce, kterýho soud teďkon osvobodil nedávno, že údajně tu zdravotní sestřičku neznásilnil, tak v jednom článku, protože jich vyšlo víc samozřejmě, tak v jednom článku stálo, že tenhle ten mladý Afgánec byl díky neziskovce za pomoci integračního azylového programu, tuším, tam stálo. A to je přesně vidět, jak tato vláda dělá v podstatě z občanů pitomce. Protože vláda řekne ano, my nesouhlasíme s kvótami, ano, my nebudeme přijímat žádný uprchlíky, ale oni přitom předali mandát právě těm neziskovým organizacím, který za pod maskou různých těchto projektů ty imigranty sem samozřejmě dostávají. Ještě jednu jenom takovou osobní zkušenost vám můžu říct, jak mám víc, ale nechci zdržovat. Já jsem byl nedávno v Praze, tady s Radkou a s dalšíma lidma a zastavili jsme se na chvilku na náměstí Republiky. A holky se tam dívaly na tu světelnou show, jak tam byl osvícený ten dům. Já jsem tam stál kousek opodál a teď jsem si najednou připadal opravdu jak v tom Berlíně na tom Alexanderplatzu, protože se tam kolem mě procházely prostě ne tlupy, ale skupinky třeba 4-5 mladých Arabů
A jak jsem tam stál a čuměl jsem na ten barák, taky, že jo, tak oni prošli a ten jeden do mě strčil. Prostě arrogantní, nevychovaný, sebevědomý. A já si říkám, kurník, tak ono už je to tady taky, ale to, proti čemu já jsem od toho roku 2015 a před čím jsem varoval a proti čemu bojuju, tak teď my už to tady máme taky, teď to je strašný. Bylo mi hrozně, řeknu vám, bylo mi hrozně smutno z toho. A lidi si toho prostě, jako ta většinová společnost si toho bohužel zatím ještě nevšíma. Ono, čím víc jich tady bude, tak ono potom z takový té arogance a z, vlastně z toho, ono to potom přijde tak, jako v tom Německu, že oni začnou napadat třeba v podzemní dráze, v metru nebo tak. Jo, ale čím jich tady bude víc, tím to bude horší. A já jenom zopakuju na závěr to, co jsem řekl dole. Já si nedokážu představit, že právě policie, protože ono, já si myslím, že jich tady není dost, těch příslušníků policie. Není jich tady dost natolik, aby pokud se nám tady budou sem navážet tyhle cti, řekněme, muslimští migranti, tak oni to přestanou zvládat. A prostě tady dojde k tomu opravdu, k čemu dochází v Německu, že se tam budou odkládat ty případy a vznikne tady vlastně takový, jako řekněme, dvojí právo. Pro tyhle cti tak, pro ně tak a pro nás jinak. Já jinak znám osobně několik policistů přímo v Berlíně. Jeden byl suspendovaný na skoro na rok, a to jenom z toho důvodu, že zatkl jednoho tureckého spoluobčana a ten turecký spoluobčan podal stížnost, že ho urážel rasistickým způsobem, ten policista. A ten chudák kluk prostě byl okamžitě bez jakýhokoliv důvodu suspendován. Musel si najít zatím náhradní práci, protože mu nešly samozřejmě žádný peníze a ztratil vlastně, jako řekněme, nejenom tu dobrou reputaci, ale i rok toho svého pracovního života. A nakonec samozřejmě to dopadlo tak, že se prokázalo, že tenhle ten turecký spoluobčan si to všecko vymyslel a že to jeho tvrzení se nezaložilo na pravdě. Poslední důvod, proč je k těmhle těm imigrantům přistupováno takovým způsobem, že nejsou v rukavičkách, přesně ani díky, tak je ten, že i vlastně věznice, já to vím z Berlína, že i věznice jsou přeplněny. Prostě i kdyby je odsoudili a zavřeli, tak je stejně nemají kam dát. A ty zákony azylový, tak jak jsou dneska nastavený, tak neumožňují jen tak tu deportaci. Takže je to bludný kruh a samozřejmě tohle to se bude stupňovat, protože to jsem ještě neřekl a to jenom doplním, že teďkon se rozbíhá samozřejmě naplno to slučování rodin a to slučování rodin, víte všichni, že oni mají, tam se to netýká už jenom manžela, manželky nebo manželek, protože oni jich mají samozřejmě víc, ale tam se to týká už i rodičů, bratranců, sestřenic a nevím čeho všeho. Takže už tohle je známka toho prostě, že tady ta vůle jich sem k nám dostat co nejvíc, tady prostě je enormní. Takže to je ode mě zatím všecko a já předávám mikrofon Jirkovi zase. Já bych ještě navázal všechno krátce. Já jsem totiž, když jsem poslouchal Zdenka, já jsem se díval tamhle na ten stožár a viděl jsem tu vlajku. Já, víte, chci vzpomenout ještě jeden rok. Netýká se to naší země, ale je to velice, velice důležitý rok. To je 1683. Byla bitva u Vídně. Dva měsíce se bránili obránci města Vídně proti neskutečné přesile. 8 000 obránců města se bránilo 150 000 nájezdníků z Turecka. Turecké muslimské armádě.
bránili se 2 měsíce, vydrželi to, než jim přišla na pomoc křesťanská armáda. Polska, Německa, Švédska. 75 tisíc mužů přišlo na pomoc těm naprosto neuvěřitelným. To prostě já nevím, nehledám slova pro ty lidi, kteří dokázali ten zázrak a ubránili bránu vstup do Evropy, ubránili Vídeň. A chci říct následující. Já nevěřím tomu, že se jim to povede. Nevěřím tomu, že se jim povede to, co oni chtějí. Islamizovat Evropu. Věřím tomu a věřím v to, že to zejde z polského národa. Díky Bohu za Poláky a jejich víru. Za víru jejich křesťanství. 40 milionů Poláků a jejich víru. Děkuju Bohu za to, protože věřím v to, že v daný den, v daný moment, kdy bude nejhůř, se opravdu opět se sjednotíme a spojíme a ty, co sem nepatří do naší země, do naší kultury, vyženeme tam, kam patří, do jejich vlastních zemí a to na věčné časy. Přátelé, já bych ještě na závěr chtěl předat na chvíličku slovo Martinu Zapletalovi. Tím to ukončíme. Já vám děkuji za pozornost a na závěr se ještě s vámi rozloučím. Já nevím, jestli mě slyšet. Nejsem zvyklý mluvit do mikrofonu. Oba dva chlapi tady přednesli spoustu zajímavých informací. Jak jsem řekl, důle na náměstí. Já jsem byl voják, za vojáka se stále považuji. Tady tenhle ten památník, důle je napsáno sláva hrdinům, padlým za vlast. Je spousta jmén, které neznáme. Ať jsou to významné osobnosti, které dokázaly spoustu toho pro tuto republiku, pro tuto vlast, pro mír, bojovali proti zlu. A já bych chtěl říct, nenechte se odradit tím, kolik se nás tady sešlo. Dá se říct, že tak jak mnozí právě ti bezejmenní hrdinové, kteří měli potřebu nasadit svůj život, to nejcennější, za svoje rodiny, za svoji vlast, tak každý z vás může být hrdinou. Pokud je to dobrovolně, mnozí z vás máte sílu bojovat proti zlu. Já jsem přesvědčen, že přijde ta doba, to, co říkal tady Jiří, že ta doba prostě přijde a ta válka tady bude. To už budeme ti nechtění, hrdinové. Mnozí padnou, nikdo tu válku nechce. Ta válka jako taková, o které tady mluvil Jirka. Zdeněk, když se zmínil o tom Kosovu, není to jenom Kosovo, je to Jugoslávie. Já jsem v Kosovu byl. Nechci, aby to dopadlo tak, jak ta země dopadla tam. Ta země se doteď z toho zla, z té hrůzy, kterou zažila, nevyhrabala. Té válce můžeme zabránit jedině občanským odporem. A já říkám, neútočme na naše protivníky, jak někdo říká, zaútočme na mešity, jak to můžeme vidět z Evropy. Ne, to není cesta, to je cesta toho zla. To, co oni tady chtějí, protože války máme 3. Občanskou, náboženskou a klasická válka mezi nějakými zeměmi, nějakými velmocemi. Otázka času, která z těch válek začne dřív, pak se to začne mlet všechno. My tohle to nechceme. Cílem je odstranit vlastizrádce z národa a odstranit vlastizrádné politiky, ti, kteří za nás rozhodují, ti, kteří nám mají sloužit. Tito padlí, ať jsou to napříč Evropou, napříč celým světem, ať jsou to vojáci rudé armády, americké armády, nalevo, napravo, ti bojovali za mír. Naším cílem je uchovat památku na ty naše padlé,
a ten mír zachovat. Ale počítejme s tím, pokud nás bude takhle málo a každý z vás se nezapojí, tak ta válka tady prostě bude. Jestliže se nezbavíme těch vlastizrádců, tak přijdeme do té fáze, že ta válka bude. A to bude hrůza. Oni se schovají a nás nechají... Ano, jistě. Dobytkové. Přesně, dobytkové. Jak jsem říkal, dobře si to řekla. Jak jsem měl ten cep, jestliže se někdo chová jako dobytek, tak se k němu jako k dobytkovi budeme chovat. Jestliže někdo tady je přivandrovalec do Evropy a nechová se podle našich pravidel a chová se jako opice z pralesa, nazývejme to pravými jmény a nazvěme toho dotyčného opicí, protože se nechová jako člověk. Já hodlám vyhlásit advent neklidu. Nejsem oprávněn mluvit za vás, hovořím sám za sebe. Advent neklidu. Letos jsem navštívil tady s kamarádem, který chce být bezejmený, tam nahoře drží na tom rybářském prutu tu vlajku. Tak s ním a s jednou kamarádkou jsem navštívil Lidl. Akci jsme pojmenovali akce Více křížů do Lidlu. To bylo výborný. Já bych vás požádal, jsou to, všichni znáte Švejka. My nechceme násilí, my se mu chceme vyvarovat. Nicméně dneska musíme šokovat. A já bych v tom adventu neklidu, tak bych vás všechny požádal. Dělejte každý, kdo co můžete. Nebojte se, že přestřelíte, že zaplatíte pokutu. Jdete o hovno. Jde o hovno, nejde o život. Takže každý z nás musí přinést nějaké oběti. Zavřít můžou, pustit musí. Pořád ještě jsme naživu. A to je úplně jedno. Požádám vás, každý dělejte, co můžete. Nejenom jezdit na demonstrace, ne klikat na Facebooku. Makejte, vymýšlejte různé věci, co můžete dělat. Oslovujte svoje politiky, žeňte ty politiky z odpovědnosti, otravujte je, chtějte po nich odpovědi. Já vám všem přeju klid a pohodu a pracujme na tom, aby jsme tuto krásnou zemi, za kterou padli naši předkové, aby jsme my našim dětem dali v co nejlepším stavu, tu rozkradenou zemi, aby jsme dali dokupy a aby jsme nežili jako otroci, protože my jsme občané. Děkuji vám. Já jsem nezapomněl ještě na jednu věc, jenom dvě věty, hned jdeme, ale Jirka tady zmínil křesťanství a ten, kdo se o to trošku zajímá, tak ví, že to křesťanství je tady v podstatě rozkládáno vnitřně i z Vatikánu, protože to, co předvádí papež, je neuvěřitelný. Samozřejmě ke křesťanství patří i svátky Vánoce a jenom... Abych vám shrnul, jak teďkon vypadají Vánoce v Německu, tak ty vánoční trhy se opravdu přejmenovávají na Wintermarkt, zimní trhy, na Sternenmarkt, to jsou hvězdné trhy, teďkon jsem viděl Lichtermarkt, tuším, že Jani, to jsou ano, a někdo dokonce, tuším, že z Lidlu nebo z Kauflandu, jestli znáte takovou tu vánoční kytku, tu červenou, říká se jí Vánoční hvězda, tak prosím vás, v Německu už se neprodává pod názvem Vánoční hvězda, ale jako Liebesstern, hvězda lásky. Takže samozřejmě tohle z toho všecko pod Prahově, oni se snaží opravdu tu naši kulturu devastovat, ty naše zvyklosti, ty naše tradice a jde tady ve finále opravdu o to křesťanství. Já jsem nikdy nebyl jako věřící člověk, ale začínám se o to křesťanství zajímat a začínám ho podporovat, protože pokud oni tvrdí, že islám je náboženství, tak jak my můžeme proti němu bojovat? Nejlíp jejich zbraní a to je zase náboženstvím. Takže to jenom se vám chtěl říct na závěr. Děkuju. V
Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů České nezávislé televize je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naší činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte, prosíme, svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním třetího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme.